Do marketingového týmu Cukrovinek jsem nastoupila zhruba před 5 lety a věděla jsem, že Nestlé je obrovský gigant, prakticky největší výrobce potravin. A co mě zaujalo je, že spousta značek je řízena odsud lokálně. Stala jsem se součástí týmu, který se stará o jeden takový český klenot, o čokoládovou hvězdu Orion. Není prakticky nikdo, kdo by tuto značku neznal. A já jsem dostala na starosti sezónní portfolio, tedy vánoční a velikonoční výrobky. Je to velká příležitost, ale zároveň i zodpovědnost. Příležitost být u zrodu výrobku od jeho začátku až do konce. Znamená to vývoj receptury v továrně na čokoládu v Olomouci, ale i design výrobku, konstrukce samotného obalu až samotné uvedení výrobku na trh. My klademe velký důraz na to, aby jsme vyráběli výrobky z kvalitních surovin a pravidelně je testujeme, nejenom ty nové, aby jsme si byli jistí, že právě chutnají našim spotřebitelům a že budou schopni obstát ve velké konkurenci. Je to pro mě další osobní výzva k tomu dělat ten opravdový marketing.